Městská knihovna Lunchcrown nabízí nejen čtenářské zážitky, stěny čítárny zdobí fotografie Radka Lepky. K vidění je zde přibližně dvacítka snímků barevných i černobílých. Jednotlivé výtvory pochází ze čtyř cyklů. První z nich se jmenuje Můj hrbář, a jeho počátky se datují do roku 2009. Na figuru v krajině a spojení člověka s přírodou se soustředí soubor nazvaný Tiché chvíle. Práce na něm byla zahájena v roce 2014. O pět let mladší je poté oddíl Zahrádka. Ten vznikl v rámci autorova magisterského studia na Institutu tvůrčí fotografie Sleské univerzity v Opavě. K jinému městu, konkrétně Valašskému meziříčí, se vztahuje skupina snímků nesoucích název Made in Valmes. Nejen hudební fanoušci možná vytuší, že jedním z inspiračních zdrojů byly zádumčivé texty Petra Fialy ze skupiny Mňága až Dorp. Výstavu si můžete prohlédnout do 14. září.